V minulém videu jsem se vás ptala, jestli byste chtěli udělat unboxing věcí z Temu. Balík mi přišel zhruba za 2 týdny, cca. Vyšlo to přesně na ten datum, kdy pak mají dávat tu slevu, když to nepřijde, což je dneska 30. Ne, 1. října, tak to bych tam měla mít tu slevu 100 korun jako bonus, protože to nestihli do 30. září. No, takže jdu tu rozbalit a ukážu vám, co jsem objednala. Takovýhle balík, není moc velký, ale já nemám moc věcí objednaných, takže mě ta velikost nepřekvapuje. Musela to kouknout. Nejvíc jsem se těšila na ten kráječ univerzální. Já jsem to ani říkala, objednala jsem kráječ univerzální na cibuli, na ovoce, na zeleninu, na všechno možný. Určitě to znáte, takový ten, jak to tam nasadíte a děláte takový to. Vždycky to dávali reklamně. Když jsem s babičkou, když jsem byla malá, tak to vždycky dávali v takových těch TV shoppingách. A je to toto, co jsem objednala. Stalo to zhruba 250 korun. A strašně se těším, jestli to bude fungovat nebo ne, a až to začnu používat. Protože já fakt nesnáším krájení cibule, obecně krájení zeleniny mě fakt nebaví. Je to strašně zdlouhavá věc. A tohle si myslím, že by mohlo ušetřit práci. Má to prostě 14 různých jako komponentů a mělo by to být úplně multifunkční. Tak jsem na to zvědavá, pak si to společně rozbalíme. Potom jsem dětem objednala nějaký nálepky. Daneček tady má takovýhle dinosauříky. Já teďka ty ceny nevím, ale bylo to extrémně jako levný. Pro Lulinku jsem brala takhle zvířátka, taky nálepky. Jo, tohle to je, prosím vás, takový pomocník na uchop tušky. Je to takovýhle pomocník, toto se trčí tuška. A jsem se strčili prstíky a vlastně vám to pomáhá trénovat správný úchop propisky nebo tušky a je to pro Lilinku. Dala jsem tuhle tu růžovou variantu, přijde mi to docela šikovný, tak jsem zvědavá, jestli to bude vyhovovat. Jo, tohle je taková nádobka a je to vlastně dávkovač na olej ve spray, takovýhle černou rukojetí, líbilo se mi to, mělo to myslím i bílou variantu. Do toho se dá prostě olej a můžete stříkat, mně se to strašně líbí. Oni to vždycky prodávají olej ve spray, ale je to hrozně drahý, protože to je olej ve spray a vy si ho reálně můžete udělat i doma. Takže to jsem zvědavá, jestli bude fungovat, vypadá, že by to mohlo být šikovný. Uvidíme, jak to bude rozprašovat, jak moc vlastně. Jdeme dál, tady jsem objednala nějaký balonky, ty nebudu úplně rozdělávat, to jsou prostě balonky na příští rok, je to sedmička. Takže jsem to tam vzala, když jsem rovnou objednávala. Pak to mám taky nějaké oblečení, jsem chtěla vyzkoušet, nebo oblečení. Jsou to punčošky pro Lelinku. Takovýhle šedý s mašličkou. Já jsem se myslela, že k nějakým podzimním outfitům to bude úplně ideální. Vypadají teda moc kvalitně, což mě teda překvapuje. Mají takovouhle mašli, jsou šedý. A vypadá, že budou i v paseji hezky, jsou krásně dlouhý. Myslím, že ta velikost bude odpovídat, jsou moc hezky, teda musím říct. Potom to mám. Tenhle ty praporky Happy Birthday, ty jsme měli už jednou růžový, ale postráceli jsme je. A já jsem si říkala, že bych vzala něco univerzálního, takže jsem vzala bílou, takže ji může požívat i Daneček i Linka každý rok. To je taková šikovná věc, která se nestratí. Jo, tohle to byl docela drahý kousek. A já nevím, jestli to ani bude sedět na to naše, na naš dres, ale je to takováhle jako sprška. Já nevím, jestli to bude fungovat. Nasadí se to vlastně na váš, na odřezu, na baterii a mělo by to dělat takový to prostě, že s tím můžete hýbat a trošku jiný proud by to mělo dělat, má to tady různý jako nastavení. Tak až to vyzkouším, tak vám dám vědět, jestli to funguje nebo ne. Říkám, jediné, čeho se obávám, je ta velikost. To jsem neměla úplně čas změřit, tak jsem to tak jako na blind objednala. Další kousek oblečení, to tahám. To jsem vzala tak jako na zkoušku. A zase mě docela překvapuje ten matroš, jako není to žádná asi super čuperová volna. Ale na takový to jednorázový focení mi to přijde fajn, no samozřejmě to polyester a říkám na jedno focení vánoční mi to přijde úplně v pohodě, stálo to pár korun. A jsou to takovýhle šatičky pro Linku s perničkama. Daneček by k tomu měl mít jakoby set komplet podobnej, jo. Není to stejný, ale vlastně má to stejný motiv. Tak jsem to objednala i Daňovi a ten má vlastně takhle bodíčko, taky s perničkama. Když to dám k sobě, tak to vypadá docela podobně. Ten odstín ty zelený je trošku jiný, ale když budou u sebe, tak to vypadá moc hezky teda. Se těším, až jim to o Vánocích oblíknu.
To jsem určitě zapomněla, co je. To se budu muset podívat. Já mám pocit, že to je do kuchyně nějaký držák na něco. A já na co teďka uvedu. Úplně jsem to zapomněla, co to je. To budu se muset podívat. Já myslím, že to je držák na pánve, na hrnečky. Vím, že to má šetřit prostor, ale nepamatuju si za boha, na co to, a proč jsem to vzala, na co to je. Je to kovový. A vím, že to je do kuchyně. To se pak podívám. Jo, a ty počušky jsem brala dvakrát, je ty růžový, jedny šedý. A se tady snažím moc nekřičet, protože Daneček spí. Ty růžový jsou taky krásný, teda musím říct, koukněte na to. To je hezký, hezu. Tohle je fakt. Oni tam mají takový fakt jako lifehack, jo. Je to trošku nechutný, ale tohle to. Není kartáč na brčka, extra velká tlustá brčka, nebo na flašky, ale je to prosím vás vytaholač chlupů do sprcháče. Já jsem to viděla na fotce, jak tam jakoby vytahujou. A přišlo mi to strašně šikovný, protože já jsem do toho nalila takových věcí, chemických věcí, protože jsem se toho potřebovala zbavit v tom odpadu a prostě to nesežere ty chlupy, ty mají dlouhý vlasy, to prostě nezničí. A tak jsem si říkala, že to zkusím jako manuálně. Budu to dělat v rukavicích a už teď, když nad tím přemýšlím, je to všechno strašně nechutný. Ale je to potřeba udělat, jo. Potom jsem brala tyhle to nejsou zarážky, ale takový jako gumový kolečka, které jsou vlastně na dveře. My máme hodně dveří, které se vlastně dotýkají stěn a vždycky to tam jakoby se rozmlátí, když se někdo třískne, tak mám z toho strach, tak jsem vzala i takhle pár a nalepím je na ty stěny nebo přímo na ty dveře, ještě nevím. Co se tohle, jo. Tohle to je držák na houbičku, takovýhle kovovej. Jo, a k tomu lepí, koukám, jo, to je dobře. Tady je takovýhle držák na houbičku do dřezu. Já jsem si teďka pořídila Scrub Daddyho, tak nevím, jestli to tam úplně bude sedět. Doufám, že jo, je to docela úzký. Ale vypadá to takhle, je to černý, kovový. Tyče tady mám dvakrát, vůbec nevím, co to je a na co to je. Nálepky bagrů, taky pro Danečka. Tak jsem si vzala dvě gumičky na moje vlasy hustý, tam bylo přímo napsané, že to je na hustý vlasy, tak jsem zvědala, jestli to bude držet. Mě žádný gumičky nedrží, já mám prostě extrémní množství vlasů. Jsou hustý, těžký, tvrdý a nic, žádná gumička mě extra nedrží. Vždycky vydrží tak 2-3 dny a pak ji musím vyhodit, jo. Takže budu doufat, že to bude fungovat. Tohle je skvělá věc a to jsem se fakt těšila. A to jsou vlastně, to vám to nic neřeknu takhle. Já to zkusím vydat. Jsou to takovýhle nálepky, které se dávají pod koberec. Na ten koberec tady neustále ujíždí a mě z toho ujíždí nervy a tohle by mělo ten koberec chytit. Měly různé tvary, velikosti, mně přišlo, že nám nejvíc bude vyhovovat na ten trouhelníkový tvar. To vlastně 4 nálepky, na každý roh jeden. Tak budu moc doufat, že to bude fungovat. To jsou nálepky. Na podlamce tohle, jo. Lince jsem objednala nějaké sponky na vlasy, těch není nikdy dost. A když na ně tak koukám, tak některé znám i z Pepka. Třeba tyhle ty jsme kupovali v Pepku, mám pocit. A jsou také, nebudu je rostou, ale jich tady několik takhle barevných, zvířátkových, jsou tam nejrůznější zvířátky. A jsou i takový pevný, vypadá, že to lince bude držet na hlavičce, vypadá je moc hezky. Tak a mám tu tady poslední kousek a to je, prosím vás, Lilinka má takový množství plyšáků, i když to redukujeme, neustále to darujeme na charitu, prostě do dětských domovů a někde všude, tak ona prostě furt těch plyšáků má hodně. A já teďka to, i když to rozbalím, tak vám to nic neřekne, ale je to taková síť, která vlastně se připevní na zeď a ona drží ty plyšáky a vypadá to jako uspořádaně a uklizeně, protože ona toho má plnou postel a vypadá to prostě hrozně. Ona schudák nemá kde ležet. Je to taková síť, má k tomu takové dřevěné kroužky, to se připevní na zeď a vlastně to dítě v tom má ty hračky. A vypadá to poměrně hezky, je to takový bohostyl, vám to teďka fakt nic neřekne, ale dáte to takhle do rohu. A ono vám to drží, ty plyšáky. To se těším, až ji to uklidíme, bude to vypadat hezky. No a tenhle byl úplně celý hol, dokonce se vám líbilo. Mně se ty věci docela líbí, ale říkám, než jste se mi nestihla vyzkoušet, že nedokážu říct, jestli to funguje, nefunguje, v jaké je to kvalitě. Když na to šahám na omak, tak to je jako klasická kvalita, jako kdekoliv jinde, Pepko, Teddy a podobný tyhle obchody. Tak budu moc doufat, že to jako něco vydrží.
dneska. Dneska už je další den a mě dorazil zbytek balíčku z Temu. Přišlo to nějak jako po částech, nevím proč. Tak to společně rozbalíme ještě. Tak. A jo, tohle to je takovýhle sáček s medvídkama. A je moc hezkej. A já plánuju v tom mít prostě plínku a ubrousky, protože už nepoužívám plenkovník, daneček je velký, ale stále v baťohu sebou tahám samozřejmě náhradní plínku a ubrousky, ale už nepotřebuji tak velké množství těch ubrousků a plínek, jako když byl úplný miminko. A mně se strašně líbá tenhle ten motiv, dá se to takhle zavázat a jednoduše se do toho může dát vlastně cokoliv vás napadne. Mně se to strašně líbí, hezký motiv. A je to jako pátek jako mušelína, samozřejmě asi nebude. Tak to mám do kabelky, na takové jako drobnosti. A pak tu vidím takové jako hovaninky, co jsem objednala. Což je třeba tohle. A tak vám to nic neřekne. A myslela jsem, že to bude větší teda. Je to takováhle černá věc, taková kulička, která má v sobě drážky. A má to vlastně držet kabely. Dáte si to k pracovnímu stolu, nalepíte si to z druhé strany, má to takovýhle lepící část a do toho se vsunou kabely. Mělo by to držet, protože mě se kabely válí všude možně po zemi. A není to hezký a mně by se líbilo, kdyby ty kabely byly po ruce. Ale říkám, myslela jsem, že to bude větší, ne takovýhle úplně prťavý. Tak uvidíme, jestli se tam vůbec něco vejde. A vzala jsem to koukám dvakrát. Takže myslím, že by to mohlo najít využití. Tohle to je takováhle plastová vykrajovací věc na medvídky. A tohle to mělo vykrajovat toasty, lívanečky a všechno možné do tvaru medvídku. Mně se to strašně líbilo. Jako takový si, já se strašně ráda dělám svačinky, ona je naprosto miluje. Je to prostě milovník svačinek. Vždycky je vyžaduje úplně všude, kam jdeme. I když tam svačinky potřeba nejsou. A tohle to mi přijde jako geniální věc. To takový ty veselý svačinky pro děti. A myslím si, že to je fajn. No a potom tu mám jenom věcečky pro mě. Protože jsem si objednala troje a to se strašně těším a to hrozně hezky. Vlastně jich je pět. Pět nových pásků na hodinky. Dohromady vypadají takhle. Já ten svůj pásek mám už úplně otřesnej, změnil barvu, je úplně hnusnej, špinavej. A ten originál se mi už na tom ani nelíbí a taky je celý špinavej. Tak jsem si říkala, že bych si koupila nový. Nechtěla jsem si kupovat originál. A moc se mi líbilo tenhle ten gepardí. Takový to, ten je moc pěkný, to jsem zvědala, jak to bude vypadat na ruce. Tento hládkový, taky moc hezký, vypadá jako ještě pletený. Moc hezký, takový už trošku elegantnější, ne tak sportovně jako ten první. Takhle jako kdyby byl vyšívaný a je na gumu, to je pecka, to je myslím taky na gumu, taky paráda. A tohle ty tři poslední jsou teda gumový, silikonový a mají na sobě různý vzory kytiček, tenhle ten oranžovej vypadá takto. Není to úplně oranžová, ale řekla bych spíš cihlová. Takhle můžete vidět ty vzory krásný. Tenhle ten je můj favorit. A to je teda takovejhle jako vínovej. Jo, takže tenhle ten bordo má takovýhle kytičky v sobě. Cihlovej, tady na kameře je úplně oranžový, ale to je taková cihlová barvička. A bežovej je tento. Taky krásný. Moc se těším, až je vynosím. Vůbec nevím, který si dáme jako první teď. Nevím, možná tenhle, nevím ještě. Uvidím. No a vy mi napište, jestli máte zkušenost s Temu, pozitivní nebo negativní. Já si myslím, že to je prostě kopie těch stálejch e-shopů, jako je AliExpress, eBay a podobně. Shein asi taky, všechno to je na stejný brdo, jenom prostě kolem to je taková bublina. Já tam samozřejmě neplánuji nakupovat nějak často, nikdy jsem na těch e-shopech nenakupovala nějak často. Ale tyhle ty ptákovinky mi to přijde jako šikovný, no. Tak to mi napište, jestli jste čekali dlouho na objednávku, jestli se vám ty věci líbily a co jste případně objednávali. A já jsem dneska ráno byla na Tabatě s kamarádkou a hrozně mě to baví, jsme tam s dětmi. Dneska se tam Danečkovi úplně jako nelíbilo, mi přišlo, byl takový hodně na mě fixovaný, furt na mě les a potřeboval moji pozornost. Tak to bylo takový,
náročnější než minule. Minule o mě vůbec nevěděl, ale i tak jsem si to strašně užila. Krásně jsme se úplně spotili a užili jsme to s kámoškou naplno. Dneska nás tam bylo hodně, tak to bylo takový lepší podle mě. Minule jsme tam byli jenom dvě a tentokrát to bylo lepší, jak nás tam bylo víc. Tak mi dejte maminky taky vědět, jestli někam chodíte společně s dětmi cvičit nebo sami, jestli máte nějaký čas pro sebe. Myslím si, že to je strašně důležitý. Mě tady zazvonil kurýr a dovezl mi nový menstruační kalhotky. Já už ty svoje mám přes 2 roky. Oni pořád fungujou. Ale říkala jsem si, že by bylo fajn objednat nový, protože říkám. Oni tam píšou na stránkách, že vydrží 2 roky. Já je mám pořád a pořád fungujou. Ale vidím, že tuhle ten model konkrétní, což je model Hugger, využívám úplně nejčastěji. A tak jsem si říkala, že bych objednala 2 další. Úplně stejný, v jedné velikosti stejný, ve stejné barevné variantě. Vyhovuje mě, že mají úplně nejvíc kapiček, savost mají úplně nejvyšší. Když já teda nemám úplně nejsilnější menstruaci, tak radši vždycky beru tyhle sty. Ale mám tady na ukázku i další varianty pro vás, chtěla jsem vám je ukázat a říct vám, že mám slevu 20% zase aktivní, ta sleva je s kódem ANŠTULE20, takže pokud nad tím přemýšlíte, tak je teďka tu slevu je fajn využít. Zároveň říkám, že je lepší brát víc samozřejmě, takže se domluvte s kamarádkou. Nebo bych chtěla apelovat na maminky, aby to svým 12-letým holčičkám udělali trošku snažší a objednali jim je. Udělat jim takový balíček třeba do baťohu, do kabelky, aby je měli po ruce, kdyby je třeba potkala první menstruace, aby byly na to připravený. Věřím, že to může být nepříjemný, já si pamatuju na svůj zážitek a ten nechce, abych vám sdílela. Takže jenom takový tip ode mě pro maminky, které mají doma 12-leté slečny nebo se na to připravují. Mluvte o menstruaci, není to tabu. Se mnou moc o tom nikdo moc nemluvil, já jsem zjišťovala informace různě od kamarádek, samozřejmě to byly úplně jako hororový scénáře, já jsem očekávala horory, všechno bylo přefantazírovaný, plný jakoby různých dezinformací a já jsem pak byla z toho strašně v šoku, když to přišlo. Takže jak jsem říkala, můj nejoblíbenější model je Hugger, ten ode mě znáte, má takhle vysoký pas, hrozně pružnej ten pas a vysokou sací absorpci, má takhle tu sací vrstvu, vidíte. Další, co mě vyhovují, jsou tyto červené, mám ještě bežové a zelené, takové petrolejové. Tyhle červené jsou za mě nejhezčí a jsou krásně pružný. Tohle to má teda už jenom 2 kapičky, takže je nosím prostě, když jsem v takový asi jako zhruba půlce menstruace. Dále to mám jejich noční model, ty jsou úplně báječný, protože ta absorpční vrstva je opředu až úplně dozadu, takže krásně chránějí, nikdy se mi nestalo, že mi protekly a to se v noci docela dost kroutím. Takže jsou suproví a úplně poslední model, který vám musím doporučit, jsou tu asi tangáče, které jsou úplně nejméně absorpční, mají jenom 1 kapičku a nosím je, když mi a menstruace končí. Jenom tak jako pro pohodlí, oni vypadají klasické kalhotky a nejsou pod oblečením vidět, což mě strašně vyhovuje. Takže pokud byste přemýšleli, který brát, tak tyhle jsou za mě úplně top. Jiný jsem neskoušela, ale pokud třeba vy máte vyzkoušený nějaký jiný, tak napište dolů do komentářů pro ostatní slečny, aby třeba taky vyzkoušeli. Mám různé velikosti, mám velikost M, mám velikost L a jako v oboje mi tak nějak sedí, jo, takže nedokážu úplně poradit, kterou velikost vzít. Dolů vám házím odkaz přímo na ten model Hugger, o kterém mluvím, protože věřím, že to může být trošku matoucí je najít, mají na stránkách hrozně moc druhů těch kalhotek, tak vám dolů hodím přímo odkaz na tenhle ty Hugger, abyste je museli hledat. Já to dělám tak, že vždycky je vymáchám, pak je nechám vyschnout, pak je vyperu všechny většinou dohromady, anebo třeba po 2, po 3, takový krátký cyklus, co mám v pračce, a necháme vyschnout. Oni vyschnou strašně rychle, protože mají takový jako materiál, jako kdyby plavkovina bych k tomu přirovnala, takže jsou strašně rychle suchý a můžete používat dál. Danečkovi, ale ten se právě dorazil balíček z HMK. Mám tady pro děti nějaký podzimní pěkný věci, takže se budeme společně rozbalit. Pojď tady takhle tahej, jo? A trhej. Tatáháš? Můžeš, tahej. Tak. Říkala jsem objednávka pro děti, ale je to objednávka pro Danečka. Pro Linku byla objednávka ještě z Lindexu. To jsem vám natáčela na Instagramu, storyčka. Ale pro Danečka jsem objednala hlavně zimní kombinézu, která se mi strašně líbila, chtěla jsem něco hezkýho, klučičího a moc se mi líbila ta kombinéza s pejskama. Budu jenom moc doufat, že mu bude, ale vypadá, že asi jo. Líbí se ti, koukej. Jsou tam pejskové. Líbí.
Haf, haf? Je to haf, haf? Krásná, hele. No. Má hezký odrazky a je taková chlupaťoučka. Líbí se ti, ty máš pěknou bule. Nelíbí? Tak prej... Mně se moc líbí a myslím si, že ti v ní bude teplíčko. Je to velikost 86. No hop, ještě kousek. Je to velikost 86, takhle pěkně vyhřívaná. Není teda péřová, je to prostě vlatovaná kombinéza. A vypadá takhle, má říkám všude modrý, možné odrazky, je hnědá. A má na sebe takovýhle decentní pejsky, moc pěkná, žádný Spider-Man, dinosauři, extra výrazný, tato se mi moc, moc líbí. Stála mě, kolik mě to stálo? 1069 korun, jo? Takže kolem 1000, myslím si, že ideál, moc hezká. Hrozně se mi líbila tato ta čepička pro Danečka zimní, je takhle hnědá a myslím, že bude vypadat docela hezky s tou kombinézou. Trošku jiná hnědá, než ta samotná kombinéza je, když na ní koukám. Tak ta kombinéza je spíš taková do zelena lehce. A Daneček vám to rozbalí. Tady má ještě Co to je? Trička s autama. No to je nádhera, ne? To je krása. Je to krása. Jo. Tyhle bodíčka mě Danečku stály 239 korun. A jsou tam dvě. Rozbalíme spolu. Okay. Hele. No ty jsou nádherný, koukej. Bodičko s autama, brm brm, ano, co tam je? A pak je tady ještě jedno takhle tmavě modrý. Takhle, moc hezký. Dobře, ahoj. A vy mi obídek, papa. Dobře. Krásná. Moc hezká. No a já už se s vámi rozloučím pro tenhle ten vlog, já tady krmím Danečka obědem. A vy se mějte krásně, užijte si podzim, který je teď krásný, úplně barevný. A uvidíme se příště, ahoj.